Často můžeme slyšet, že k evoluci dochází přímo před našima očima. Jenže změny pozorované v živých organismech ukazují přesně opačným směrem, než jak by evoluce potřebovala. Uváděné příklady sahají od změn tvaru zobáku pěnkav až po hmyz, u kterého se vyvinula odolnost vůči pesticidům. Typické odpovědi křesťanů se zaměřují na množství změn. Je to ale pořád pěnkava, ne? Nebo to je jen variace v rámci druhu. Přestože jsou obě odpovědi pravdivé, chybí jim jádro věci. A na evolucionisty moc nepůsobí, protože ti mají také svou odpověď. Pokud řadu těchto změn lze pozorovat během několika let, pak pomyslete, kolik změn se může stát za miliony let. Ale i zde chybí pravá podstata věci. Evoluce vyžaduje, aby se v živých organismech časem objevil určitý druh změny. Ale pokud je typ skutečně pozorovaných změn nesprávný, pak to není evoluce. A nepomůže ani přidávání času. Evoluce vyžaduje takový typ změny, která navýší informace v DNA, a to zásadním způsobem. To je jediná možnost, jak se dostat od takzvaně jednoduchých organismů, jako jsou bakterie, až k těm obrovsky složitým, jako jsou lidé. Jenže typ změny, kterou pozorujeme, je přesně opačný. A to i v případech, kdy se zdá, že se organismus takzvaně vylepšil, jako například hmyz, u kterého se vyvinula odolnost vůči pesticidům. Přírodní výběr má za následek čistou ztrátu genetické rozmanitosti v populaci, přičemž není překvapením, že mutace, to jest chyby při genetickém kopírování, vedou k hromadění škodlivých mutací v DNA. Postupem času se veškeré živé populace stávají stále méně pružnými, méně přizpůsobivými a nakonec směřují k vyhynutí. To není evoluce, ale její přesný opak.